vznikla spousta krásné a kvalitní hudby. A to proto, že hudba se přesouvala z tanečních parketů na stříbrná plátna do filmu. Filmy pro pamětníky, nosné melodie, všichni to dobře znáte. A přesně tohle se dělo v období 40 až 45 a vlastně československá hudba zaznamenala v tomto odvětví veliký rozmach. My se teď podíváme na jednu píseň, kterou napsal Sláva Emanuel Nováček pro pana Oldřicha Nového do filmu, který se jmenoval stejně jako ta skladba Dívka v modrém. Yeah.